Ahoj, děti. Budu vám vyprávět příběh o našem slavném rodu a taky trochu o tom, jak jsem se jako malý ztratil a poprvé se setkal s lidmi. A víte co? Nechám vás chvilku hádat, cože jsem to vlastně za zvíře. Hned ze začátku napovím, že celé moje vyprávění se bude točit kolem vody. Žili jsme v Čechách od pradávna, ale lidé nás postupně vyhubili, takže několik generací dětí nás znalo jen z obrázků. Před lety se naštěstí našlo pár lidí, kteří se rozhodli náš druh zachránit a začali nás vracet zpět do volné přírody. Bylo to v německém Bavorsku, nedaleko od české Šumavy. Mí předci se nejprve zabydleli na Nýrské přehradě. Pokud je mi známo, dnes už bobří rodiny najdete skoro v celém plzeňském kraji. A je, teď jsem se prořekl, ale vy už jste to určitě stejně uhodli, že? Ano, jsem zástupce druhu, kterému vy Češi říkáte bobr evropský, Němci europäischer Biber, anebo chcete-li to vědecky, jsem Castor Fieber. Můj tatínek obsadil teritorium u Lužan na jižním Plzeňsku. Zabral si tu pro sebe hezký kus řeky na středním toku Úhlavy. Maminku si táta namluvil, když odešla z domova a putovala po řece kolem vodního hradu Švihov. Bydleli pak spolu v útulné noře nedaleko Lužanského zámku. Bobří nora, to je taková důmyslná skrýž s tajným vchodem pod vodní hladinou, překrytým větvemi a ohlodanými klacky. Většinou si ji vyhrabeme v břehu řeky nebo v rybníční hrázi, to ale rybníkáři nevidí moc rádi. A právě v takové noře jsem se narodil. Dostal jsem jméno po dědovi z maminčiny strany. Jmenuji se Břetislav. Děda byl vyhlášený vodohospodářský inženýr a stavitel bobřích hrází. Pro svou rodinu vystavěl velkolepý bobří hrad na Točnickém potoce. My, bobři, totiž máme v přírodě hodně důležitý úkol. Snažíme se co nejdéle zadržet vodu v krajině, aby po deštích hned všechna neodtekla. Voda pak má čas prosáknout až hluboko do podzemí, odkud se dostává do pramínků a třeba i do vašich studní. Právě proto z klacků, kamení a bláta stavíme rozsáhlé bobří hráze nebo zakládáme nové rybníky, mokřady a tůně. V těch pak spolu s námi žije i spoustu jiných zajímavých živočichů a rostlin. S trochou nadsázky snad můžu říct, že bez nás by byla krajina o dost nudnější. Jsem hrdý na to, že jsem bobr.
Původní krajinu člověk změnil k nepoznání, napřímil a vybetonoval koryta potoků i řek, vykácel remízky a vyasfaltoval obrovské plochy země. V takové krajině pak ani naše obří, bobří síla nestačí a voda si dělá, co chce. No a právě to byl ten hlavní důvod, proč jsem se vlastně ztratil. Ten zamračený den, kdy začalo pršet, si pamatuji doteď. I když tenkrát jsem byl ještě bobří mrně. Lilo a lilo skoro bez přestání několik dnů. Půda přestala vodu vsakovat a sváděla ji malými stružkami z polí, luk a strání přímo do řeky. V úhlavě teklo tolik vody, že to vyplavilo i naši noru. Doslova na poslední chvíli jsme všichni vyplavali ven. Mocný proud valící se korytem řeky mě strhnul a začal unášet pryč od rodičů i od domova. S vypětím všech sil jsem se vyškrábal na kus kmene, který naštěstí zrovna plaval kolem. A kdesi u Šlovic mě to i s kmenem vyplavilo na Mělčinu. Tou dobou se šel malý Milda, taky mládě, ale lidské. Šel se podívat po povodni na řeku a na spoušť, kterou způsobila. Chodil po loukách, šmejdil zvědavě po okolí, až se docoural i k té mojí louži. Řeknu vám, že normálně jsem plaché a rychlé vodní zvíře. V přírodě mě moc neuvidíte, protože jsem aktivní hlavně v noci a s lidmi se raději nekamarádím. Jenomže já vám byl tak prochladlý, promáčený a unavený, že jsem si ho sotva všiml. Ten kluk nebyl žádný zbrklík, dobře věděl, že se na mláďata ve volné přírodě nemá sahat, protože obvykle lidskou pomoc vůbec nepotřebují. Tady ale hned poznal, že bych to bez pomoci nezvládl. Opatrně mě odchytil, zabalil do teplé košile a já skoro okamžitě vyčerpáním usnul. Probudil jsem se až v záchranné stanici pro volně žijící živočichy v Plzni, daleko od vody. Dostal jsem tu nějaké léky a vlastní bydlení, odborně ubikaci. Když jsem pak trochu povyrostl a zesílil, mohl jsem si dokonce užívat voliéru se dvěma luxusními bazény. Spolu se mnou se tu léčili i další zvířecí kamarádi. Nejvíc jsem si rozuměl s mladou Potápkou, které lidé neřeknou jinak než roháč. Pak tam s námi bylo ještě mládě labutě velké, co bylo po operaci krku, protože spolklo rybářský háček. A taky čáp bílý, kterého jsem se popravdě i trochu bál. Někde si chudák narazil křídlo a byl naštvaný, že nemůže letět s ostatními do Afriky. Dny na záchranné stanici ubíhaly jako voda v úhlavě a já se s každým dalším dnem připravoval na návrat zpátky do volné přírody. My bobři patříme do skupiny hlodavců. Máme nápadné hlodavé zuby, které nám pomáhají zejména při kácení stromů, ohlodávání větví a konzumaci potravy.
Proto jsou pro nás životně důležité a musíme je vždy mít v perfektním stavu. No? A jak se o své zuby staráte vy? Hm? My, bobři, jsme ještě, na rozdíl od vás, dokonale přizpůsobeni životu ve vodě. Asi nejnápadnějším znakem je náš silný placatý ocas. Ten slouží nejenom jako kormidlo, ale i jako nástroj k dorozumívání. Když hrozí nějaké nebezpečí, plácneme s ním o hladinu tak mocně, že voda cáká na všechny strany a je to slyšet pěkně daleko. Aby nám šlo plavání ještě lépe, vyvinuli se nám na zadních nohou mezi prsty plovací blány. Spolu s ocasem nám tohle vybavení umožňuje pohybovat se pod vodou rychle jako ponorka. K tomu, abychom při potápění dobře viděli, máme přes oko ještě jedno průhledné víčko, které je, jako když si vy lidé nasadíte potápěčské brýle. Nos a dokonce i uši dokážeme stáhnout tak, že nám do nich při ponoření nenateče voda. Nechci se vychloubat, ale na jedno nadechnutí vydržíme pod vodou rozhodně déle než vy, lidé. Před zimou a studenou vodou nás zase chrání dlouhá hustá srst a podkožní tukové zásoby. Nejsme ale tlustí, to bych si vyprosil. Jsme jen dobře vyvinutí. Jak už to v životě bývá, jednoho dne přišla chvíle, kdy jsem se musel se záchranou stanicí živočichů a svými zvířecími kamarády rozloučit. Byl jsem konečně zase v plné síle a připraven se o sebe sám postarat. Den vypuštění byl naplánován na konec léta. To je doba, kdy je ještě v přírodě dostatek bobří potravy, jako je například chutné listí, svěží kůra nebo vodní rostliny. Za nový domov mi moji zachránci vybrali nádhernou řeku Beroun. Kousek pod městem Plzní v Bukovci. Tady už v té době bobři nějaký čas žili a já jsem tu měl velkou šanci najít si nevěstu. Napadlo mě ale, že než se usadím a postavím si pořádný bobří hrad, alespoň takový, jaký měl kdysi můj děda, tak se ještě podívám do světa. Nejdříve jsem se zastavil v Berouně. Ale já chtěl ještě dál. A tak jsem se nakonec dostal až do stověžaté Prahy. Praha je překrásná. A z vody jsou pěkně vidět všechny ty její velkolepé stavby. Národní divadlo. Karlův most. Samozřejmě Pražský hrad. Musím přiznat, že naše hrady jsou krásné, ale ten váš, tam nahoře nad Vltavou, to je tedy paráda. Ahoj.